Ferdinand Porsche patřil ke slavným automobilovým konstruktérům. Fascinovala ho kola a motory, svět rychlosti a linií karosérií. Měl své obdivovatele i kritiky. První velebili jeho důslednost a schopnost nadchnout svými nápady okolí. Druzí mu vyčítali sterilní apolitičnost a spolupráci s Hitlerem. Ferdinand Porsche se narodil 3. září 1875 ve Vratislavicích v severovýchodních Čechách v rodině Anny a Antona Poršeových. Otec byl klempíř a vlastnil dílnu s 20 zaměstnanci, kterou doplňoval obchod uhlím a povoznictví. Patřil k místním veličinám, působil jako zástupce starosty a zakládal místní hasičský spolek. O dětství malého Ferdinanda mnoho nevíme, byl údajně hloubavý a nemluvný. Po celý život mu ale zůstala láska k české kuchyni a plzeňskému pivu. Od roku 1886 se ve Vratislavicích zaváděla elektřina a Ferdinanda fascinovala. Začal si vyrábět drobné aparáty poháněné elektřinou. V roce 1889 se stal učněm v otcově dílně. Měl se stát jeho nástupcem, protože jeho starší bratr Anton se při práci zapletl do hnacích řemenů, a jeho úraz skončil smrtí. Ferdinand nosil v hlavě ale jiné plány. Na státní škole v Liberci navštěvoval k otcovi nelibosti kurzy elektrotechniky a na půdě si tajně zařídil elektrickou komoru. Když ji otec objevil, roztřískal mu všechny zásuvky a baterie. Ochladl, až když mu vytékající kyselina propálila kalhoty a začala hořet. Nakonec ale přece jen dovolil Ferdinandovi, aby v roce 1893 odešel do učení do spojených elektrických podniků AS ve Vídni. Zpočátku tam zametal a čistil stroje. Vedle toho tajně navštěvoval technickou univerzitu. Nadání a bystrost ho přivedli až na post vedoucího zkušebního provozu a prvního asistenta v oddělení výpočtů. A právě v továrně se zamiloval. V kanceláři pracovala o tři roky mladší rodilá Vídeňanka Aloizia Johana Kaesová živá, veselá dívka. Tmavovlastý Ferdinand se jí líbil. Slíbili si, že se vezmou. Stalo se tak 17. října 1903. Za deset měsíců se manželům narodila dcera Luisa. Pak následoval syn Ferdinand zvaný Ferry. Porsche v podniku zůstal šest let. V roce 1899 přešel do C&K dvorní továrny na kočáry Ludvíka Lönera, který snil o tom, že bude vyrábět automobily. Porsche spolupracoval na motoru pro jeho elektromobil Lohner Eger. Auto dosahovalo rychlosti až 26 km v hodině. Poté vyvíjel nové, dokonalejší motory. Změna v jeho životě nastala v roce 1906, kdy začal pracovat u firmy Esterreichische Daimler Motoren SRO, později Austro Daimler, ve Wiener Neustatu. jeho odchodu nelitoval. Jeho syn Richard později prohlásil, že pan Porsche stál mého otce kolem jednoho milionu korun. Příliš experimentoval. Porsche skutečně celý život experimentoval, navrhoval a sám dělal zkušební jízdy. V listopadu roku 1906 navrhl Porsche svůj první vůz se spalovacím motorem pod názvem Maja. Zajímal se i o letecké motory. V práci s úspěchem pokračoval až do první světové války, kdy se stal armádním konstruktérem. V roce 1915 se strojil C-Cuk, zařízení pro transport nejtěžších zbraní a tažné vozy Siláky se čtyřválcovými motory pro přepravu polních děl. Za své zásluhy obdržel Porsche od císaře Františka Josefa řád rytíře Františka Josefa a důstojnický váleční kříž rakouského císařského řádu. Vysoká škola technická ve mu v roce 1917 udělila čestný doktorát technických věd. Po válce se jako generální ředitel Austrodaimleru přeorientoval na automobily vyšší střední třídy. V roce 1921 ale zároveň postavil malé auto vážící pouhých 775 kg, které sám označil za předchůdce lidového vozu Volkswagenu. U jeho zrodu byl i hrabě Kolovrat, který se s Porschem zpřátelil a miloval vše nové. Porsche ho finančně podporoval když se zrodil nový závodní vůz dosahující rychlosti 140 km za hodinu a pojmenovaný Saša, rozhodli se, že toto své dílo proslaví. Auto se zúčastnilo v roce 1922 závodu Targa Florio a zvítězilo ve třídě malých vozů. Přesto se kvůli finančním důvodům nezačalo vyrábět sériově. Navíc finanční rada ve Vídně v roce 1923 Porsche mu vyčítala, že se svými stálými konstrukcemi zapříčinil chaos. Ten se rozčil a podal výpověď. Odjel do německého Stuttgartu, kde se stal technickým ředitelem akciové společnosti Daimler Motoren. Vylepšoval tam kompresorové motory, ale především toužil po schválení výroby svého lidového vozidla. Nepovedlo se. A tak ze společnosti odešel. Pracoval pak ještě ve společnosti Steyrwerk v Horních Rakousích. Jeho snem bylo založit si svou vlastní konstrukční kancelář. Toho se dočkal v roce 1931 ve Stuttgartu. Zaměstnancem otcovy kanceláře se stal i Porscheův syn Ferry. V letech 1931 až 1932 pracoval Porscheho tým opět na lidovém voze. Začátkem roku 1932 navštívila Porscheho delegace ze Sovětského svazu. Pozvali ho na návštěvu své země. Rusové chtěli, aby se stal mužem číslo jedna ve věci motorů, a projevili zájem i o malý vůz. Porsche o nabídce sice uvažoval, ale nakonec odmítl. Bylo mu 57 a neuměl ani slovo rusky. Vrátil se domů, kde se měnila politická situace. V lednu roku 1933 se stal Adolf Hitler říjským kancléřem. Pro demokratické síly v Evropě nastala vážná situace. Porsche ho ale nijak nevykolejila. Prohlašoval se za člověka nepolitického, a jeho jediným cílem bylo skonstruovat lidový vůz. Byl ochoten se účelově spojit s tím, kdo by mu to umožnil. Hitler pronesl už 11. února 33 projev o budoucnosti německého silničního provozu. Porsche mu poslal telegram, v němž mu k projevu blahopřál. Po dvou týdnech dostal od Hitlera zprávu, že jej přijme 1. března v říšském kancléřství ve Wilhelmstraße. Porsche Hitlera, jehož vášeň pro auta byla známá, Informoval o nové konstrukci závodního vozu, která se projektuje v jeho kanceláři. Na nový vůz, který byl hotový na podzim, přispěl německý stát. Měl výkon 400 koní a byl úspěšný i na závodech. Nicméně vášní Porscheho stále zůstávalo lidové auto. V roce 1934 přišel rozhodující impuls od Hitlera. Chtěl zvýšit počty majitelů aut v Německu na miliony a prohlásil, Přejeli si německá vláda, aby německému lidu byla umožněna motorizace, musí hospodářské kruhy vhodný automobil pro německý lid také skonstruovat a vyrobit. Hitler měl fixní ideu, že lidový vůz by měl stát tisíc říšských marek. Porsche se hned pustil do práce. Byl ovšem přesvědčený, že vůz bude muset stát 1500 říjských marek, aby byl skutečně kvalitní. Někdy v té době se Hitler dozvěděl, že jeho muž pro automobilismus má české státní občanství. Napsal Poršemu, že se to okamžitě musí změnit. Porsche se českého občanství vzdal. Přesto práce na Volkswagenu pokračovaly pomalu, z politických i finančních důvodů. Vznikaly sice nové prototypy, ale do sériové výroby bylo daleko. Porsche si to dobře uvědomoval, zejména po té, co v roce 1936 navštívil USA, aby se seznámil s Fordovými závody. Fascinovala ho tamnější racionalizace. Spojené státy navštívil ještě jednou v červenci 1937, kdy byl členem státní delegace. To už byla situace jiná. V New Yorku byli Němci uvítáni protesty a lidé na ně házeli schnilé hlávky zelí. Porsche se tam setkal s Henrym Fordem a pozval jej do Německa. Ten odvětil, že se blíží válka a tak k návštěvě těžko dojde. Porsche byl překvapený a prohlašoval, že o válce nemůže být ani řeči. Ještě předtím, než vypukla, bylo nalezeno místo pro budoucí továrnu na Volkswageny. Usedlost Wolfsburg ufálel z Lébenu u německého průplavu. Náklady na stavbu v roce 1937 byly odhadnuty na 200 milionů marek. Základní kámen továrny byl položen 26. května 1938. Na slavnostní akce vedle Porscheho a Hitlera dostavili i vůdce SS Heinrich Himmler a mnozí další. Na závěr slavnosti odvezl Ferry Porsche Hitlera a otce na nádraží. Zároveň probíhala reklamní kampaň pro vůz: Spoř pět marek týdně a budeš mít vlastní vůz. Ten, kdo začal spořit, prakticky neměl možnost spoření sám ukončit. Přesto za celou válku nebyl Volkswagen sériově vyroben. Vznikla jen malá série 600 kusů jako vojenský terénní vůz a obojživelné auto. Porsche si postavil u továrny srub a řídil v něm pracovní porady. Někdy pořádal hony a opulentní hostiny. Továrna se chlubila i novými produkty. V roce 1942 tankem Tiger, poté pevností na pásech zvanou Myš, a tahačem pro východní stepy. Za Tigra Hitler osobně propůjčil Poršemu válečný kříž za zásluhy prvního stupně. Úspěch ale nebyl jednoznačný. U tanku se projevily problémy s benzínem a elektřinou a proto ho zastínil tank konkurenta Henschla. Po válce se Poršemu vytýkalo kromě jiného i to, že na pozemku továrny vznikl i koncentrační tábor, kde pracovali Češi, Dánové, Holanděné, Poláci, Ukrajinci a Rusové. Jejich otrocká práce zajišťovala chod továrny. V okolí vznikaly další lágry, proslavené svou brutalitou. Kolik toho Porsche o situaci v lágrech věděl, nevíme. Faktem zůstává, že viděl fotografie z lékařských pokusů, prováděných na ruských a polských ženách. Byl prý bezmocný. Podle historika Reinharda Osterota v knize Ferdinand Porsche Průkopník a jeho svět Porsche budoval svou automobilku a všechno, co jí mohlo posloužit, se stalo maximou jeho jednání. Po válce byl Porsche načas internován. Rakušané mu odmítli udělit rakouskou státní příslušnost, o kterou zažádal. Zbytek života prožil v rodinném sídle v Zell a See v Rakousku. Zemřel po ochrnutí 30. ledna 1951. Z jeho pozůstalosti vznikly dva automobilové koncerny. Syn Ferry založil firmu Porsche, vyrábějící sportovní vozy. Ve Wolfsburgu v západním Německu pod vedením někdejšího manažera Oplu Heinricha Nordhofa zase sížděli z montážní hlinek Volkswageny Brouci.